jedinečnou sportovní událostí o víkendu ožilo rychnovské BR Sport Centrum. Podpořit mladé badmintonisty přijeli dva aktuálně nejlepší čeští hráči, sourozenci Ludíkovi. Milan je na 64. místě světového žebříčku. Jeho sestra Kristýna Gavenhold dokonce na 43. místě. Je to pro mě první exibice a je to jako moc fajn. Ako pomoc děťom a urobit trochu rozvoj toho badmintonu, aby více dětí hrávalo. Návštěva obou reprezentantů byla součástí velkého mládežnického turnaje, kterého se zúčastnilo téměř 80 malých hráčů z celé republiky. Právě tyhle děti mohou příběhy profesionálů motivovat. Dneska jsme chtěli těm dětem nabídnout něco víc, co jinde nedostanou. Všude bojují jenom o body a o ceny, ale my jsme chtěli přinést trochu inspirace do jejich dalšího sportovního a i lidského života. Turnaj super, výborná akce, jsem moc ráda, že se rozvíjí nový mladý sporty v Rychnově, sportuje čím dál tím víc dětí a tady na BR-ku už badminton má tradici, dá se říct, že dlouholetou, takže jsem ráda, že udělali takový pěkný turnaj. Desítky podpisů a společných fotografií. Děti si ale mimo jiné mohli s Kristýnou a Milanem sami zahrát. Viděli exhibici a tedy světový badminton, který se možná už příští rok bude hrát na olympijských hrách v Rio de Janeiro, kam se oba chtějí kvalifikovat. Myslím si, že je to tu moc hezké, jako badmintonová hala, aj squash, aj tenisové kurty, jako moc na hezké úrovni a děti jsou moc šikovné a vyzerají plný eleánu, co je důležité, aby vydrželi při tom badmintoně, tak doufám, že jim to vydrží. Je nám tady potěšením se tady zúčastnit, trošku tady zprobakovat badminton a věříme, že i v budoucnosti můžeme pokračovat spolupráci. Sami slyšíte, že badminton v BR Sport Centru má skvělé zázemí. Možná vás překvapí, že tady děti mají k dispozici tyhle profesionální badmintonové koberce. Více informací o badmintonovém oddíle najdete na www.brsportcentrum.cz.